Čauky mňouky, okidoky. Taky vás zdravím, já Redžer. A smůra moje to tady už lepší. Co se týče můj, tak to už lepší. Protože můj tam nějaký šampon, ono mi to, buď to mi to nějak nanáší ty různý ty osinace třeba, no a mi ten šampon. A ten šampon, jak mi nanáší ty osinace, tak co mám ty můry, no. Ale jo, dobrý. Tak mi se to cítí marmádu a kakinicky, no, mám z toho z ty marmády. Místo tomu mám teda kakinicky díky ty marmádě, protože se mi marmády tvoří dostatek. Jo, no, takže můry jsou teda v klidu. Můry jsou v klidu. A to? Já teda potřebuji ještě toho, že? Jo, ne, to teď. Tak nic, znovu pokračovat videu. Jak jsem dělal to video s tou žvíkačkou, to Huba Buba, tak to se strašně líbilo mému kamarádu jednomu, Martinovi Němcovi, právě ho teď zdravím, jestli mě vidí. Takže tě zdravím, Martine, čau čau. A tomu se strašně líbilo to video teda. Huba Buba o žvíkačkách teda. Takže to jsem rád teda. A co se týče takhle teda jasně, jako těch videí, co budu natáčet, no tak musí tam vidět i Mikuláše, jak jsem natáčel, to jsem byl výčině, tak jsem natáčel o Mikulášovi, no o Mikulášovi, jako Mikuláše, ten proces, jak jsme šli s Mikulášem a s Čertem a s Andělem po náměstí. Takže to jsem tam natáčel, to se mi líbilo hrozně. A pak jsem se natáčel ještě Kozákov. A Kozákov, to je nad Semilama, no. Nad Semilama. Já byl teďkom současně době v Semily. Teďko na rok 2020. A ty mody mám teda už klidů, bych řekl. A jo, ale jasně, jde tady jako nějaký ten, já jsem teďkom přišel na to, že já mám nějaký nedostatek dopaminu, jako, ne jako nedostatek dopaminu, ale že jak mám, jak jsem zvyklý na ty pocit okolo sebe, že mám milý hřevy příjemný. Nebo jako, že to je příjemná ta meduzovina, tak bavíle to už tak nějak zvládne, no. Zajímavé, ale prostě, že teďkon mi přijde jako, jak koukám na ten svět, takže ta vrstva mi to přijde jako, kdyby to bylo takový jako smutný, pochmurný, až takový jako rezavý a úplně jako, kdybych měl z toho ten nedostatek dopamin, tak mi tak právě přijde. A to je jako zajímavý. A ono co? To tak vypadá. To tak vypadá. Jo, vypadá tak, no. A jo, takže to se mi líbí. Já nechci mít ještě Picasso. Můry jsou už v pohodě, ale jako on se fakt valil nějaký ten šmejd zase, no. Šmejd. Nebo co to bylo? Nějaký ten Sherry Pendrek, nebo co to je? Nějaký Sherry. Nevím, jako co to je, no. A jo, tak já budu ještě pojídat. Takže tady to je zase takový jako report. Příklad jsem teďka naposledy měl z televize. A to jsme tím, že já jsem na tu televizi. Televize není špatná. Ale my mám při ní jako, jsem podrážděný, že jsem mi připravil, kdybych hodil z kůže, že jsem jako naštvaný. Vstekle jako i, ale tak jsem kopal do země, právě bouchal jsem do země a vyháněl jsem to, no. Prostě jsem si připadal, jako kdybych chtěl před obličem jako nějakou velkou pálovou palmu. A to jako kdyby hořel. Ale to je ústavní, no. To není jako, že by byla takový vzájemně hezky zpracovaná. To je fakt jako černý objekt třeba, který jako pálí ve vzduchu, že jako prostě, no. A jo. Ale tato je dobrá, jako, ale ono jde o to, že já po nich chci vyzvědět povrnečí z Ukrajinska a teďko jak mi ta televize úplně pohotí a spolkne, tak se z toho nedokážu, tak jsem se z toho nedokázal pořádně vymanit. Ale jakkoliv už to zvládám, no, teď už si u televize držím normálně odstup prostě a mám si televizi podle sebe, jako. Protože já se budu, nenechám se zacházet jako zadrem, že jo. To prostě ne, no. Ale asi jako, mě to baví televize. Říkám televize, když poslouchám od lidé, takže to je pandemonium.
A když někdo půjde třeba, jak jsou venku děti a půjde si, nebo jsou tam třeba dospělí s dětma, tak jako jsou tam děti nebo dospělí, takže to, tomu říkám právě cyborg. Cyborg a třeba povídá venku. A teď, když natočím tady toto video, tak dostanu nějakou další odpověď zas, protože ostatní budu taky natáčet. Takže se na to těším. Já mám rád strašně Rafaela. Super Rafaelo, vyblutí s Anděla, mám mě baví. Zemonama bych si chtěl zoknout jednou, protože já třeba mám jako u Demona tu vejce a jako rozkřápnu, tak ono to prostě nejde pořádně zvizualizovat, jako jsem to měl předtím, no. Takže s Demonama mě bavilo předtím blbnout víc, no. Jako není to špatný, ale prostě třeba prvníka toho znám, ten je v pohodě a ty Demoni nejsou tak velký, no. Prostě jako byla třeba Královna z Ergu, jak byla ta sousedka pode mnou a jsem ji párkrát tak jako viděl, když třeba bucha, tak jsem ji viděl jako takovou určitou Královnu z Ergu. Takže to bylo zajímavý, ale jo, tak to bylo zajímavý. No a jsem ji jako viděl, že jo, znovu zase prostě, jak jsem začal mluvit, no. Ale kdyby jsem Anděla, no, Anděla mě radši, ty si stačí. A jako když to jsou velký prostě objekty, tak jako to, taky to mám rád, no. Rád se toho držím a jsem v tom právě. A rád se tím zabijám, baví mě to. Užívám si to rád, no. Užívám si to rád, ty velký prostě objekty s autama třeba. To mě baví. A s řidičem, když vystupujou. Vystupujeme s auta, no, nakupovat třeba, když jsem před Albertem. Tak to mě baví s nima. To mě jako baví, no. To mě baví. Já jsem teď před chvíli měl právě klobásu, kořeněnou čabajku. Tak to jsem si dal. Takže jsem si dal schladu. Tak to bylo dobrý dnes. To je pálima, no. To je pálima. Hodně pálima. No, hodně pálima. Jako ani ne tak hodně, jako, ale pálima je dost. No, je hodně kořeněna. Hodně kořeněna a nějaký pepř tam je, no. Nějaký pepř tam je. A jo, ale... Ona asi... Já tady nemám žádný zvířátko nějak, jako, já tady mám jenom svůj kaktus právě, tady mám svůj kaktus tam někde na ty pojice tady vzadu. Tak to mám kaktus za sebou, no. Kaktus, takže ten je v pohodě. Kaktus je v pohodě. A jo, ale ona se jako s těma hrama, jak jsem hrál dřív, tak to nebylo špatně, to mě bavilo. Bavilo mě ty hry, co jsem si hrál, tak se mě bavili. Ale jako, asi... No, prostě mám teďka takovou vrstvu v tom, v té realitě, že to je jako nevábnej, až jako takový ošklivý pocit. Jako špína určitá, že jo. A jo, tak ta špína, právě to je zajímavá špína. Je to zajímavá špína. Bude mě koukat na YouTube, já se rád koukám na YouTube, na kluky holky, jako ty Marianu, a chtěl bych to u nás řešit. V republice český zrealizovat. Chce by to zrealizovat tu legalizaci. Takže prezident to podepíše prostě a píše tam kliky háky svýho podpisu a bude legalizovaná Marian. To bylo dobré, jo. Jako stačím energy drink. Když jsem energy drink, tak jsem ještě nějak na tom nekoukal, jako co se stane s nějakou tou vrstou, no. Jako ale. No, mury mám už v pohodě, bych řekl. Ty už jsou celkem v pohodě. Akorát, že já o tom začnu mluvit a už to začne dělbat, no. To je prostě šílený. A jo, dobrý, tak můžu mám v klidu. Jde to jako, no, docela to dávat. Mně se líbí strašně ta mističnost právě těch jednotlivých stavů mysli. A já přemýšlím jako v těch, v andělech, nebo v té a ve vizualizaci. Já nemám jako slyšený, já mám právě tu vizualizaci, jo. Právě spíš. Že mám vizualizaci spíš, no. A to je třeba anděl ze zdova, že to je jako chlapek, že to je jako byli svolen, to je jako keramik, to třeba to moje postoje, jako jak mám na nedělnici S, tak to by se k tomu dala připodobnit, tak něco podobného. A jako ten keramik, jak hrám na nedělnici S, tak já nevím, zase chci hrát. A on mi to nešel porazit, právě přišel na tom nedělnici S, takže jsem z toho byl takový jako smutný. Protože mě tam ta příšera nešla porazit a mě to vadilo a já sedím každý den v nákupním středisku, tak jsem si zvednul náladu.
A přišel jsem to, dal jsem to, vyřešil jsem to a pak jsem se v nákupním středisku právě v Jablonci, jak jsme byli, tak jsem se tam pak hezky bavil. A jo, bylo to dobrý. Bavilo mi se tam potom a hezky jsem si tam užíval. Bavilo mě to moc, bylo to parádně, bylo to skvělý, bylo to skvělý. Já koukám na jednoho kluka právě na YouTube, jak kouří pořád dokola, nebo já se pouštím pořád dokola, to má nějakých 40 vteřin, já se pouštím pořád dokola a on tam kouří mariánu z banánu, právě že to má banán z banánu, prostě ho rzal banán, udělal z toho fajfku a kouří to tam. Tak na to koukám pořád dokola, jak to kouří. A cítím mu to nějaký polystyrový chlebíček, co jsem tam ještě cítil. No banán, no a cornflakes si myslím, a ještě něco, no. A jsem z toho vždycky zvolený, úplně na to koukám, tak jsem z toho zvolený, prostě mě to baví. Mariano, bych mohl natáčet video, jak kouřím trávu, když tohle zglezu. To bych natáčel, no. Třeba. Ale tak já budu ještě hrát ty hry spíš, a nebo dělat hudbu. Budu asi potřebovat nový počítač nejspíš. Protože on, takhle nic, jak ho mám, tak to by se dalo říct jako, že on je tak trošku mimo provoz, no. Nefunguje tam CD mechanika a má tam teď nějaký slabší hard disk, takže bych ten počítač potřeboval asi nový, no. Jako k Vánocu jsem dostal dopinkovač, no, takže počítač bych, když tak vyřešil, že o tom bych si řekl narozeně a zaplatil bych se ho třeba, kdyby mi ho pomohli zkomponovat. Tak to by bylo skvělé. Picasso, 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 Picasso. Tak jako když jak nějak zvládám ty můry, tak to asi budu moc nejspíš teda řešit to Picasso. Budu se v pohodě, budu se v pohodě, já se cítím jako skvěle, příjemně. Užívám se tady ty svoje jednotlivé stavy, to mě baví. Panušky. Panušky to. Motil Emanuela zde ví. Já nejsem Motil Emanuela. Motil Emanuela to se mi líbí, to mám rád. Jako takový jako Motil Emanuela, jako Emanuela, takový jako stánek. Kdy vidím oranžové a ty černé objekty právě. No ty jako bury, když prostě mi ty bury nechci dávat pryč. Tak já jsem to viděl věčně, jo. Takže to jsem viděl právě věčně. Už je nějaký ty černý bury a tak a teď vidím hodně prosvětný, no. Teď vidím spíš prosvětný a jako černý ani ne, no. Ale hodně prosvětný. Hodně prosvětný. Dido už ani moc nepoužívám, no. To teď konců už spíš ty vyzazace jako ty velký různý jsou. Já mi říkám jsou. Těm různým velkým prosvětným objektům. Tak jim říkám jsou. A vám je to, no. Můry. Marmáre, marmáre. Tvoří se marmáda, nesám můry, ale kaky nitky. Tvoří se marmáda, nesám můry, ale kaky nitky. Oh yeah. Oh oh yeah, yeah. Hey hey, sister money. Můry. A tak jako fakt je, že třeba z těch černých objektů, že z těch jako ty můry tak nějak dostává, no. Že ty můry je trošku líté, no. Můry. Auta nechtějí můry. Auta nechtějí můry. A auta chtějí třeba Deli nebo Snickers. Nebo auta chtějí perník. Perník. Auta chtějí perník. Auta chtějí perník. Autička chtějí perník. Nebo klobásu. Co jsem zajedl? Já budu mít ty klobásy ještě nějakého zeleného čerta. To budu dělat blá, blá. Že tam Mikuláš už byl, no. Právě. Brzo bude Vánoce. Za pár měsíců. Tak se na Vánoce těším. Na Vánoce se těším. Na Vánoce se těším. A tak to Dido budu ještě používat. K tomu Dido se vrátím. Počkám ještě, udělám si trošku zeleného čerta s čínskou polívkou. A budu mít... budu mít... čínskou polívku a co s ním? Vždyť jsou tak můry. Můry. Já můry. Můry, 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 můry.
Oh je. Můj bych to vyřešit, už aby oni pokud. Jo, v pohodě, dám. Tak jako oni tyhle ty stránky YouTube, ty nejsou vůbec špatné. Já chci být share YouTube. Já chci být share YouTube. Já nevím, mám svůj Facebook, share Facebook, tak chci být share YouTube. Chci být share YouTube. Chci být share YouTube. Chci být share YouTube. To by bylo dobré, no. To by bylo hodně dobrý. Být share YouTube. Chci být share YouTube. Chci být share YouTube. Chci být share YouTube. To si takhle pomenu to video, share YouTube. Pojmenu si takhle to své video, share YouTube. Share YouTube, s peckama, share pecky. A pecka teďko kremuje, akorát, že ty můry. Já vidím jako černý fejček, na svých očích, nebo prostě svým obličí, nebo prostě. Já jsem viděl se jako, že se vypadá jako celý černo. Ale vidím jako ten fejček, ten, že to je nějaká ta moucha, nebo co zase, tak jsem mu říkal. Tam jako ta můra teda, že se mi tam teda jako srocuje ta negace v té můře. Ale jako ona ta, tady takhle ta moucha, nevím, jako to mi ta ruka, nebo to má mouchy, no. Jasné mouchy. Je pěkná vizualizace těch mušek. Ale jo, že to, že ta moucha právě, že mouchu otevřu krystal, takže to je vizor. Že to je vizor, že mouchu otevřu krystal, že to je vizor a tím pracuju tak s těmi vzorcem a opravdu tak vzorce světa okolo sebe. Takže to umím vizorem a tím vizorem umím upravovat všechny možné vzorce. Můra, no. Můra, no. A jo. Takže tady to video bude teda v pohodě. A můry mít už nebudu. Můry už mít nebudu. Vizor, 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 vizor. Kybermodný, kybermodný. Tak to jsem aspoň nějaký shard magic, ne? Budu si kouzit krystal a budu se vystužovat krystal. Tím vizorem se budu vystužovat krystal. Já přeju všem ostatním youtuberům, aby vytvořili další skvělé videa. No, tak teď to Picasso, to půjde pryč, jako. To doufám, že nějak zvládnu. Když se toho Picasso něco jiného. Fumble, fumble, fumble. Fumble, tak jsem říkal, jako tomu, že jsem si nahrál třeba svůj hlas do skladby. A pak jsem to okolo ty skladby různě upravoval a vylepšoval. Oni mi to odlouky, podle to je jako škoda. Jako já si myslím, že jsem to Picasso, no, to je. Fumble. Tak když si třeba vylepšit fotku nebo něco takového, ale prostě, no, když to nevydrží, tak to nevydrží, no, nevydrží mi to a tak se to vrátím a budu to v pořádku, budu to mi připadat, no. Jako už, no, ale co zvládám, tak já budu Crystal Golem, já budu Crystal Golem, skleněný Crystal Golem, skleněný Crystal Golem, nebo že budu mít to Golem přes sebe, jak jsem měl toho bavlněného Gargantuana, tak to nebyla špatná látka, to bylo dobrý pro matro, když jsem si dal třeba energy, tak to bylo dobrý. Jako, to nebylo tady špatný, ale asi jako, teďko nějak to mám, tak používám monet, že tlačím játra a ty účinky, ty jsem přenášel do svého těla, dal jsem rozprostíre, takže si dám ten monet. A oni to i v hudbě třeba, on to prostě schramsne, třeba, že udělá bubliny hudbou, jako, jo, a teď prostě, já jsem zase na suchu, a tak to použiju zase, a zase letím, ale prostě, k tomu je potřeba legacy, to, když lidi cítí legacy, tak to je skvělé, tak to je skvělé, no, to jsem ve smíži byl na až drinku jenom. Já jsem totiž nízko rozpočtová verze, jako černý baron, že jsem černý baron, jako low cost verze, černý baron. Já prostě, když jsem byl menší, tak jak jsme ve škole měli proti drogovou prevenci, tak jsem tam toho černého barona viděl jako jednu ženskou a mně se to líbilo a pak jsem viděl takovou ženskou ve skutečnosti a já si na to hraju, no. Já jsem tím tak trošku posedl, já. Neberu drogy já jako nějaký tvrdý, no. Ani lehký, zakázal bych Marian to, alkohol mi nedělá moc dobře. Jsem zjistil, že asi alkohol pít nebudu, nebo alkohol dá mi dobře, ale prostě potřebuji na to. No to, ten spadne se fotu náladu. Akorát, jak já jsem měl
předtím ty stavy právě, že jsem viděl ty víry, anebo ty místa síly, anebo ty pevné body, tak to jsem to moc nedal topil, protože to mi to překáželo úplně a já jsem to zážitku pomoci neměl, protože jak jsem honil lahoty pro různý koule, které jsem dřív chtěl vidět a ty víry, tak no, tak to moc nešlo. Teda. A on třeba soused uklízel, že a bouchnu. A teď mě to začalo vytáčet a já jsem to právě nedával. No a teď už to dávám, jo. A akorát, že prostě předtím mi to nešlo pořádně řešit, nějak, takže předtím jsem to nedával. Předtím jsem to pořádně nedával a předtím mi to pořádně nešlo teda. Takže to moc dobrý nebylo. To moc dobrý nebylo. A jak by to nešlo, tak to nebylo moc dobrý. Jo, já jsem měl psychu, ne? A já jsem viděl úplně takovou vrstvu jako prostě v hlavě, kde byly ty vzorce, že to byla jako nějaká obrovská kniha, nebo že tam bylo víc stránek a oni ty vzorce nešli prostoupit, jako že jsem přes ty vzorce nedokázal si zobrazit jako svět, jako sen, jako fyzický svět. Já jsem chtěl být před Albertem jako před králem. A před Albertem jako před králem, tam jsem chtěl tam z toho vyzazovat a jít do krámu a představovat jsem si chtěl ty výrobky. Tak jsem si chtěl představovat ty výrobky a to mi nešlo. To mi nešlo si představovat ty výrobky, takže jsem měl ty vzorce a to bylo úplně fluorescenční, zelený, prostě nádherný. No, tak do toho běžela televize, takže já jsem samozřejmě v příště. A prostě jsem to vůbec nedal. Teda jako hned, ale pak jsem to začal udělat. No a ono mi to pak zmizelo. Protože jsem si pustil své video právě ty Borderlands 2, jak jsem hrál. Tak to jsem si pustil a u toho se mi to srovnalo. Že potom jsem zavřel oči, koukal jsem chvilku na postel a tam jsem viděl peřinu a pak jsem zavřel oči. A tu peřinu jsem úplně viděl jako skrz ty víčka, takže jsem jako měl zavřený oči a viděl jsem přes to právě. Tak to se mi líbilo, no. To bylo zajímavé teda, to bylo zajímavé stát. To bylo hodně zajímavé. Líbilo se mi to. Bylo to teda skvělý. Bylo to skvělý. A jo, a bylo mi to. Takže ty fluorescenční vzorce mi to zmizely. Já když si tak říkám lentilky, tak to už lidi začnou, nebo ty anděle začnou říkat jako, co se děje, začnou říkat, no. Tak prostě, jak to začnou říkat, tak já už vím, že budu příště, nebo že se něco k něčemu takovému schle. Tak si to snažím už na městě řešit, aby to bylo v pohodě. Aby bylo prostě v klidu. A aby se mi něco takového nestalo, no. Že já samozřejmě v příště jako být nechci, jo. Protože mi se ta přichá prostě nějak jako nelíbí ani pořádně. Nebo ne, nelíbí, jako není to špatný zase, protože ta vizualizace to je úžasná. A mluví na mě přitom různý hlasy. A já jsem to právě vyřešil jako tu psychu, že jsem to měl pak už v pohodě. A zvládl jsem to a pak už to bylo dobrý, no. Pak už to bylo dobrý. Pak jsem to už zvládl. Že to pak už bylo v klidu. A jo, tak ta psycha byla pak už v klidu. Co se děje, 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 co se děje. No, už je tady, co se děje, co se děje. Jo, jak jsem právě, teďko právě pár těch videí nazpátek, jak jsem to natáčel, tak jsem potom se šel podívat tady k sobě na sedačku a tady jsem koukal na to, jak to mám tady s těma věcma, nebo jak koukal jsem do prostoru a teď to byla celá nějaká konstrukce jako z nějakého žára, nebo to má nějaký ruce dlouhý, nebo co bylo prostě a teď ono se to celé jako srovnávalo na zpátek, nebo to se bylo prostě. A teď se to celé jako vracelo prostě. Já jsem se koukal, teď jsem se koukal, jako to jsem nechápal, jako že to byla monstrozně halucinace. Bož to chaosu a duše. A teď prostě to celé začalo se skupovat znova nějak zase. Jo, místo světa, no. Tak místo světa zvládá, no. Místo síly zvládá, no. Místo síly. Místo síly. I've got your power. Už to zase v pohodě. A já jsem viděl jednou svět, jak mi ukazoval ten bílý anděl. A teď prostě to bylo, na lavici, jak jsem vyšel, tam byl park. A on mi ten bílý anděl ukazoval jako ten svět.
A teď já jsem se koukal, jak to všechno úplně tak jako provoní na vodní načenče, že to přijde úplně tak jako dýchlá tím svým půvavem. Tak to se mi líbilo hodně. A já jsem zase hodil do účinku a tu přírodu, to prostě, no tak to tak nevnímám, no a když se tak v budoucnu budu vnímat, tak jako já proč tomu já nic nemám. Je to určitě lepší, než mít prostě svět jako že jo, rezervé, nebo odopaminovaný jako svět. Já chci zase sluníčko, že aby svítil kytičky samečky, jo. Akorát, že mám to. Já se na to pouštím tu skarbu Ebola ve žluké rýži s C-čkama, nějak ve toho pentagramu, nebo tak, tak se jmenuje. To je ta skarba Ebola, zapíšete do vyhrávače. A jako Rajsdierm Ebola, a tam najdete tu skarbu a on je tam červený pentagram a tam je ta dřevěná opalená deska. A takhle to, je ta skarba. A mi se ta skarba líbí. Mně se ta skarba líbí a já mám rád. A ta právě mě vyvolává ty úžasný sluneční nádherný pocity. Prosluněný krásně. To je jak být pak na nějaký pláži s pískem. A jak se tam přesýpají ty střepy, tak to je jedině dobré. To je jedině dobré. Takže to se mi líbí, jo? Ale jako, je to dobrý, jo? Je to dobrý, že? Jako, mám tu skarbu rád a ta skarba mě teda baví. Baví mě ta skarba. Je to dobrý. A ta skarba mě baví. No takže lidi, já raději se sami rozloučím lidi. Pomalu už. Protože já už teda nic půjde nějak nebudu. Asi nejspíš. Nejspíš. Jo, já jsem chtěl tu skarbu jako, jak má Ebola přímo jako interpret Ebola, jak má skarbu Fred Piss. Tak jsem chtěl, jo, tam to začne tím dobrým zvukem, jak to jako zasekne to a tam to potom běží, jak tam píská. Jak tam píská, pane, tak ta skarba mě baví. Já jsem skládal třeba skarbu Gauss Rifle, jo, ale tady ta skarba, ten Fred Piss, to je prostě, jo, i o cinkání, v některých skarbách to může být třeba jako cinkání, jo, ale prostě on jako, tak on, já si pouštím rád breako třeba na streetu, jak jsem před Albertem, tak třeba čekám, až budu moci dovnitř, nebo prostě, ne až budu moci dovnitř, ale prostě, když mám náladu, tak pak budu třeba Albertu nakupovat, no. Ale jako, ono asi jde o to, že ten Fred Spice, to je jako zajímavá skarma. A mě, takhle mě to jako baví, ta skarma jako na, baví, já piju, zažá, a jo. Marshmallowy. Jo, takže, já si tím nějaký paprikový čipsy. A ten Fred Spice, jo, to je prostě, jako ta skarba, takhle já jsem to viděl jako určitě motiv, že jsem poslouchal jeden rap a tam právě chlap, jak jsem sezval ty kahoty jako s páskem, ne? A že tam svítilo to sluníčko rutý a tam prostě byl ten výjev, tak jako vidět, tak to jsem to koukal. Mně se líbilo, tak jsem to použil v té skarbě a tu ebolu, já to tak jako vyznávám, no. A stejně tak se mi líbí Electromeka Brutal Funk a tam je to zase udělaný, takže tam říká jako Alpy, nebo I'm Pink, ale to zní jako Alpy, nebo Alpink. A mně se to strašně líbí, jak jsem jako ve svém světě, jako, že mám ten pocit, jako že jsem falpa, že jo, takže to se mi hrozně líbí. U tady skarby, mám třeba na hotel, ale to používá zase Chaotic Sound System, že já teď nevím, jak se jmenuje ta skarba přímo, ale to Chaotic, ta skarba s těmi bílýma robotama. A takhle ty černoši, jak tam jsou ty rastafaráni, tak to je rastafaránský take a oni tam zase jedou, že jo, prostě jako len toky a tak a hotel, no. Tak jako hotelem to prostě, že zafitoval, že jo, že prostě chtěl by fitoval, no. Že to jedou hotelem, tak to prostě ten hotel, to udělá to, že to něco jako způsobí, jako a prostě. Takové lidi, tak rád, že se sami to rozloučím. Hotelným. Vy nefetujte, tady se o tom můžu poručit, pít enzinka, třeba pijte pivo, nebo když jste, že vám ještě nebo 18, tak na pivo zapomeňte a pijte třeba jenom Pepsi. Pijte klidně jenom Pepsi, to stačí na účinky, tam je kofein, to účinku bys nedostal. Nejde o účinky, jenom když si chcete svůj život pojmout nějakým jiným stylem, já vám v tom budu moc pomoct, tak to rád udělám, ale
je to na vás, jak si budete žít, já se taky žiju podle se. Já se nějak neomezuju, snažím se tak nějak vyjít, ale vždycky jdu do lepšího, no. Vždycky jdu do lepšího teda hotelem, i když je to hotel, nebo i když je to třeba rybářský stánek, i když je to prostě Albert. Tak jo lidi, tak já se sami loučím, taky dávajte komentáře, lajky, odběry, mě Ražděr. A mějte se lidi. Já Ražděr se sami loučím, tak se dívejte. Čus, čus, autobus.